Můžu si půjčit kartáč. No, to ne na paruky, ale můžeš. No, to nevadí. To je nechuť. Tadle rděnka? No, je to otřesný. Proč ji bojí? No, protože testuju a je strašná. A to je ta, co jsi mi navízela. Jo. A já pak řeknu jenom ahoj? Ty řekneš asi ahoj? Nebo co chci říct? Nic. No tak víte. Já nevím, co chci říct, počkej. Ahoj. Co chceš říct ty? Ahoj, dneska, protože jsem trošku nenachcípaná, tak jsem si tady vzala hosta, mojí mamku. Ahoj. A budeme se probírat jejíma odpadkama, respektive dneska bude o její reprodukty. Já budu tvoje, jak se jmenuje takový to, co má Horst Fuchs, takovou tu paní? Já nevím, ale Irma nějaká, doktor má instrumentářku. Tak já budu instrumentářka. Začneme nějakýma produktama na vlasy. Mám tady bezsulfátový šampon od Kerastase z řady Disciplíne. Já mám bezsulfátový šampon, protože mám na vlasech keratin, takže ten, na to se mají používat vlastně bezsulfátový šampony, protože jinak se ten keratin vymývá. A tenhle oproti jiným, ten je můj oblíbený, protože oproti jiným bezsulfátovým šamponům pění a docela dobře mění. Od Kerastase z řady Nutritiv Mask Magistral. Mm-hmm. Já to používám ve chvíli, kdy se mi vymývá už ten keratin. Tak už to není, už ty vlasy nejsou ono, tak ta maska je taková vyživující a pomáhá vlastně ty vlasy zatížit. Aby byly jako zase rovnější. Aby byly hladší, rovnější a celkově prostě ne takový vysušený. Jasně. Pak tady mám další ještě, zase od Kerastase, taky z řady Nutritiv, Nektar Thermic. Je to bezoplachová péče na žehlení, což přesně je zase, když se ten keratin vymývá, tak tohleto, jako je to vlastně nejlepší bezoplachová péče, kterou jsem měla možno vyzkoušet, protože opravdu to funguje, že se potom ty vlasy krásně žehlí. Když máš suchý vlasy, tak se to vstřebá krásně se to žehlí, ty vlasy vlastně stačí před tou žehličkou podstatně mínkrát na nižší teplotu, než když to tam nedáš. Jo. No, to se budu muset dokopat asi. Můžeme pokračovat tady tím, to je od Pupy mandlové sprchové mléko. Hezky zvláčňuje, voní po hořkých mandlích, funguje jako takový ty tělový mléka do sprchy, akorát, že člověk nemá zapatlanou celou vanu, což je docela výhoda. Hele, a používáš to jako sprcháč nebo jenom jako to mléko? Jako používáš předtím sprcháč a pak tohle nebo jenom tohle? Používám to normálně jako sprcháč. Nemám ráda mandle, ale tohle to mi docela voní. Voní to docela příjemně, ale hlavně opravdu oproti klasickému sprcháči nemáš vysušenou pleť. Bioderma Photoderm Bronze SPF 50. Hezky se vstřebává, člověk nemá potom takovou opatlanou lepkavou pleť a opravdu ta 50 funguje tak, jak má, prostě se potom člověk nespálí, takže fajn a je to i voděodolný. Mm-hmm. Já mám tohle ráda, myslím, že obě dvě máme už několikátý léto po sobě. Jo. Dáme nechty. Tady máš, tak nejdřív začneme odlakovačema. Tak jo, Sien Classic z Lidlu. Mm-hmm. A je to takový, ta vodička je modrá, původně je to odlakovač s acetonem a má sice hezký dávkováč, ale občas, když to člověk zmačkne, tak jakoby to vystříkne prostě víc, než by člověk potřeboval a tím, že je s acetonem, tak sice odlakovává dobře, ale trošičku vysušuje nechtovou kůžičku. Takže se místo něj začala používat tady ten bezacetonovej a ten tolik odlakovává. Proto je skvělý, protože vůbec nefunguje. Ne, odlakovává, ale nevysušuje. Sally Hansen Insta Dry Top Coat. To opravdu rychle zasychá a když vám dochází ta lahvička, to množství v tom, tak některý top coaty dělají to, že se z nich stane takový lepidílko. Jo, a táhnou se. A táhnou se a už nejdou naředit. Zatímco tenhle ten není problém opravdu jakoby naředit. To dělají většinou takový ty, jak jsou napůl gelový. Aha. Jo. No. A tenhle ten jde normálně potom ředičkou laku naředit a zase se z něj stane ten původní topkou, takže člověk jako může v pohodě vypotřebovat celou tu lahvičku a nevyhodím ho v půlce. No, to já většinou právě vyhazuju v půlce, no. A je pravda, že ty ho máš opravdu úplně jako dopotřebovaný. Olíčky, dva dokonce, stejný. Mám tady dva Essence s arganovým olejem, Nail Repairing Oil. Příjemně voní, hezky se vstřebává. Prostě olejček, ale fakt jako hezky voní, no.
No, já bych se pod to úplně nepodepsala. Ne, počkej, tam se možná, víš co, tam se možná dala trošku tea tree oil, víš? Aha, to, jo, to sedí. No, tak zkus tenhle. Jo, hezky voní. Hezky voní, no, ale tak když tam dáš tea tree oil, tak voní po tea tree oil. To chápu, já jsem si říkal, že to je takový zvláštní něco mezi sladkým a mentolem nebo čím. No, tak tam byl tea tree oil. No, tak to jo. Ne, hezky voní, ano. Mám tady odličovací ubrousky z Douglasu a jsou to asi poslední odličovací ubrousky z Douglasu. Myslíš si, že kromě toho, že už je nedělají, tak... Nedělají už. Někdo mi říkal, že už dělat nebudou, ale nejsem si tím jako jistá. Že by už je tak jako dokurvili, že ne, už je nebudou vyrábět. Ne, já mám pocit, že možná budou mít jestli nový balení. Jo, nebo že takhle. Mi něco říkal, že budou mít nějakou novou verzi. Nicméně tahle verze mě jako už nevyhovuje, protože byly hrozně suchý. Já už je taky nepoužívám nějaký ten pátek. Pak tady mám asistentko. Ještě... Asistentka. Dvoufázový odličovač od L'Orealu na oči a rty. Mm-hmm. Věc, kterou používám už dlouho a jsem s ní spokojená, funguje i na vodě odolný make-up. Já to teda používám obecně normálně i na nevodě odolný make-up. Taky. Jo? Protože to prostě opravdu dobře odličuje, je to takový jemný, tak jo. Jsem s tím spokojená. Já myslím, že jsem to už někde říkala, že když jsem si kupovala svůj jako první dvoufázový odličovák, tak jsem jako nevěděla, po čem šáhnout a tohle z toho byla pro mě jasná volba. Mě hnedka jako první padlo do voka, protože prostě vím, že to mamka používá a pamatuju si, že jsme to měli v koupelně prostě od té doby. Jsem chtěla říct, co jsme to měli v koupelně, ano, to by dávalo smysl, ale to prostě tady tohle z toho si jako pamatuju od jak živá. Dál tady máme nějaký rolon na krk od značky Nia, jmenuje se to Technic Line Smoother a mělo by to být teda na vyhlazení krku. Má to hrozně zajímavý a jako příjemný aplikátor, takovou kovovou kuličku, která opravdu chladí a je to takový vodový, osvěžující. Bylo to příjemný, ale vlastně si nejsem úplně jistá, jestli to ten krk jako vyhladí, anebo jestli to jako úplně potřebuju. Když jsme u těch chladivých a osvěžujících příjemných věcí, tak je tady maska Peter Thomas Roth, okurková, zelená byla, taková gelovitá. Já ji mám docela ráda na takový ranní osvěžení, než člověk jako se namaluje a je to taková jakoby pětiminutová maska, než ráno si člověk zpamatuje. Peter Thomas Roth teda už u nás v Evrách není, ale ty si našla alternativu masku, která mě třeba nevyhovuje a to je Kiehl's Calendula, taková ta měsíčková, tak myslím, že je... aloe vera a calendula. Myslím si, že je taková žlutá, gelovitá, prostě žlutá a ta taky chladí, osvěžuje, hydratuje a je to prostě ten typ na to ranní probuzení. Mě třeba ta masky na to, jako... na to ranní probuzení, protože když máš takový ty oteklý oči. Jo, já si ji jako dokážu přece v létě, ale mně přijde, že jakože nic moc. No. Nejenom jsem tím chtěla ukázat, že máme úplně jiný, jako mě tahle ta maska tak jako nic extra neříkala, takže je vidět, jak máme úplně jako jiný požadavky a jiný rutiny a tak. Začni tím negativním, ať to pak vyšehlíš. Mám tady Talgo Rich Cream na velmi suchou pleť. Byl takovej hodně hutnej, obtížně se rozmazával, na té pleti potom seděl, takový těžkej, vůbec se nevstřebával a vlastně v zimě já třeba mívám suchý čela, vlastně to nefungovalo. Jsi neškrt. Ne, neškrt si ani. Vždycky jsem měla pocit, že ho tam takhle dám a ráno ho takhle seškrávnu. A jako... Oproti tomu tady mám Ceramidin Dr. Jar. To byl krém, který mě na to suchý čelo přece jenom jako fungoval lépe. Byl taky docela hodně parfémovaný a zvláštní na něm je, že má takovou divně nehezky hnědou barvu, ale určitě byl mnohem příjemnější než ten předchozí. Další produkt je to Physiogel AI krém, který je hypoalergenní, neparfémovaný. To docela taky funguje na takovou tu suchou pleť, se kterou prostě občas mívám problém. Jo, jo, a na exém, já vím, že jsem to používala jako na takovýto promaštění, samozřejmě vás to úplně jako nezachrání, nevyléčí, ale na sklidnění. Že to lehce sklidňuje ve chvíli, kdy člověk už nemá ten alergický problém, tak to pomáhá jakoby doléčit suchou kůži a sklidnit. Mám tady další krém od Clarins Hydra Essential SPF 15. Hrozně příjemný krém s poměrně intenzivní parfumací, která třeba mě je příjemná, Lucka je příjemná, ale nejsou všichni lidi, který by to milovali. Já fakt tu parfumaci úplně miluju, ale evidentně jako je, tato vysmrdí prostě. Tak.
Krém velice příjemný, hezky se vstřebává a i docela vyživuje na to, že to je vlastně jenom hydratační jako krém, tak i vyživuje a je fajn. Já mám teď tu odlehčenou gelovou verzi a ta je taky příjemná, je spíš jako na masnější pleť, bych řekla, nebo opravdu je jako odlehčená. Měla jsem předtím i tu klasickou. A tahle se, myslím si, že... Bez SPF jsem ji měla. Irma podává další krém. Já nevím, kde jsme vzali, Irma. Že to bude Irma, ale... Kiehl's Clearly Corrective Brightening and Smoothing Moisture Treatment. Bojuju za kratší názvy na produktech, prosím. První věc, kterou si na tom všimnu, je, že to je treatment a že to není krém. A opravdu ta konzistence toho je taková... jako něco mezi gelem a krémem. Mm-hmm. Hrozně je zvláštní produkt, nádherně, jo. Intenzivně vonící to prostě. Ale dávám to i já, jakože fakt pěkný. Ne, ne. Levandule a nějaký citrusy. Zase takový hydratační, lehký, osvěžující, ale není to oproti jiným produktům hydratačním, který člověk na sebe dá, oni udělají, vsáknou se a nic tam není. Mm-hmm. Tak tenhle ten jako vyživuje, zůstane tam opravdu i taková jako krémovitá potom ta složka a je to hrozně příjemný. Mm. Já se musím říct, že já jsem teď do něj poprvé šáhla a docela jsem nalákaná. Kiehl's Rosa Arctica Lightweight Cream, který já používám denně už nějakou dobu. Já ho taky používám denně už nějakou dobu. Tak další věci, ke kterým se vracíš běžně. Tak. Máme tady Precision Lifting Pore Tightening Concentrate. Je to sérum, ke kterému se vracím. Je lehký, příjemně vonící, dobře se vstřebávající, nelepící. Fajn. Hydro Plumping Re-texturizing Serum Concentrate. Je to sérum hlavně hydratační, který dokáže udělat takovou úplně hezky hladkou pleť. Já vždycky potřebuji na obličeji hydrataci, takže já dávám předtím, než si třeba dělám make-up. Protože kromě toho, že osvěží, tak i tak jako vyhladí tu pleť. Tohle jsou vlastně záležitosti na oči, oční sérum a Powerful Wrinkle Reducing Eye Cream. Taky se přimlouvám za kratší názvy produktu. Kolikátý balení zhruba máš, dokáže říct? Ne, už ne. Takže asi tak. Jinak my jsme s mamkou točili mamčinu skincare, takže tam se moc jako nezměnilo, v principu je to všechno stejný. I ty produkty jsou stejný, co vám tady ukazujem. Maximálně sem tam něco zkouší novýho. Takže když tak můžete mrknout tam. Dál pokračujeme věcma na oči. Tady mám Firm It Up od Benefitu a je to taky oční sérum. Vlastně texturou je podobný tomu Kiehl's séru, taky se hezky vstřebává. Je takový osvěžující. Co za co hlasuješ? No, já se vracím k tomuhle, protože to je spíš určený na pleť mojí věkový kategorie. Estederm O Cellulaire. Příjemný, lehce parfémovaný, lehký krém, který se dobře vstřebává a nelepí. Mhm. Prostě průměr? Tak. Krém na ruce od Kiehl's. Je to takový hutnější krém, který mu dlouho trvá, než se vstřebá a zanechává na rukách takovej film, prostě lepivej. Uh-huh. Takže za mě úplně ne, no. Taky další věc na ruce od Balay Hand Mousse. Bylo to docela příjemný, lehce se to vstřebávalo, příjemně to vonělo. Ten dávkovač je fajn, jediná nevýhoda toho dávkovače je, že vlastně pak člověk nepotřebuje úplně celý ten produkt až do konce. A jdeme na dekorativku a docela se jako činila, not bad. Jo, tak jo. Začneme tím, co není úplně dekorativka. Jasně, tak mám tady EOS Balsam Narty. Musím říct, že já se s ní nebyla úplně spokojená, protože kromě toho, že hezky voní, tak asi ostatní věci mě nějak nevyhovovaly. Nějak nic moc nedělá a mě hodně vadilo a hodně mě překvapilo nepříjemně, že je sladký. Takže člověk, když má rozpraskaný rty, tak si to, že je sladký, nutí ho pořád si je olizovat a to vlastně stav těch rtů zhoršuje. Takže jako další produkt tady mám Urban Decay Naked Skin One and Done. Lehonkej make-up s SPF 20 s velmi lehkým krytím. Je příjemný, člověk nemusí se moc zabývat tím, jako jak perfektně ho nanese, protože prostě to skoro není vidět. Taky nemá, mě docela nemá velký krytí, ale to mě docela vyhovuje, protože na běžný denní nošení nepotřebuju prostě make-up, který je plně krycí a spíš radši použiju korektor na nějaký místa, kde je to potřeba. Catrice Liquid Camouflage, který používám už docela dlouho. Je to typ korektoru, který má
docela příjemný krytí a vlastně se zamkne po určitý době, je voděodolný. Uh-huh. Jak jinak? Je prostě dobrý. Tak, pak na to dáváme co? Pak tady máme jeden krásný pudr od NYXu, HD Finishing Powder. Je jemně mletej. Opadá něco z něj. Protože jsem mi rozbil. Ne, já tohle ten pudr mám taky ráda. Ale tak už mám asi 20. 50. už je balení. Taky několikátý balení, co mám. Když jsme u pudru, tak tohle se teda musím říct, že to jsme vytřela zrak, jako jo. Jo. No, protože máma spotřebovala kompletně celý Hourglass Dim Light. Je to teda ta menší verze, já jsem kupovala v LA. Tam není nic. Jakože já neudělám ani swatch, já jsem se na to chtěla podívat a já nejsem schopná ani naswatchovat prostě ten produkt, protože je úplně vypoužívaný. To je úplně kompletno. Takže gratuluju, to je jako slušná práce. Krásně jemný, hladký. Pro mě třeba má perfektní barvu. On nakonec obsahuje nějaký mikročástečky, který se trošičku třpitěj, ale musíš to zkoumat asi tak pod mikroskopem. Mm-hmm. Tak jako je to takovej ten z těch rozjasňujících pudrů, ale rozhodně nedělá pleť, která by byla vypadala mastně, mm-hmm. nebo dokonce i jako leskle, jo, ani saténově, ale vypadá tak jakoby svěžejší a zdravější, bych řekla. Uh-huh. Maybelline Color Tattoo, který jsem vyřadila, protože už je úplně vyschlý. Mně třeba tenhle produkt bohužel nevyhovuje, protože prostě jednoznačně zdůrazňuje texturu pleti a tím pádem pro mě už ne. Jasně. Já to mám ráda, protože to na mě drží jak čert, ale chápu, že to není úplně pro každou věkovou kategorii. Teď tady mám Benefit Gimme Brow. Je fajn, hezky se aplikuje. Já ho mám taky ráda. Nevím, používám ho často, takže... Taky už máš několik, je to byle nějaká. Taky už po několikátý. Jo, oceňuju na něm docela příjemný výběr barev a i vlastně na týhletý řadě, že nemají takový ty dohněda, že mají takový ty barvy spíš jako studenější, který mě sedějí víc než nějaký... Že to není žlutý. Žlutý, anebo červený. Červený. Červený bývaj. Červený bývaj. No a poslední dva produkty, které tady máme. Tak nejdřív vezmeme ten špatný, ať zakončíme dobře. Tak, ať končíme pozitivně. Velkým zklamáním bylo Chanel, Volume de Chanel v odstínu černým teda, ale ve verzi voděodolný, která bohužel není vůbec voděodolná. Zatímco v té nevoděodolné verzi je to moje nejoblíbenější řasenka, která se nanáší strašně snadno a dělá hezký řasy. Já mám tohle taky ráda, je to rozhodně moje top trojka třeba, co se řasenek týče. Ale už jsem ji dlouho neměla, protože většinou já ji kupuju tobě. No a sobě si ji nekoupím, takže bych si ji měla někdy zase koupit. No a to je všechno, krabice prázdná. Já děkuji tobě, že jsi mi s tímhle s tím videem pomohla. Já děkuji, že jsi mě pozvala. No a vy mi dolů klasika, napište, co jste naposledy vy spotřebovali. A případně se schválně zeptejte svých maminek, co naposledy spotřebovali, jestli nesyslíkujou, trošku jako ohlídejte. No a to je teda všechno, mějte se moc hezky a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj! Ahoj!